Vážení přátelé, jak už patrně všichni víte ze zprávy Československé tiskové kanceláře, byla při hloubení nové trasy pražského metra v blízkosti křižovatky u Anděla objevena zajímavá kuriozita. Raziči zde narazili na bíle oděnou, chvílemi viditelnou a chvílemi neviditelnou ženu. Přivolaný expert v oboru pražských strašidel, profesor Švandrlík, vyslovil názor, že by mohlo jít o dosud neevidovanou bílou paní, a to buď tuzemskou nebo zahraniční. Zajeli jsme na místo s naším jednokamerovým vozem a spolu s odvážným jednokameramanem se stoupili pod zem, tedy do výkopu, abychom vám zprostředkovali tuto nevšední aktualitu. Chvíle napětí, že, milí přátelé, pokusím se o setkání třetího druhu. Bílá paní, jste tu? Sind Sie hier, weiße Frau? Are you here, white lady? Signora Bianca, víc už neumím. Zdá se, že je tady. Dobrý den. Já nevím, kde je. Dobrý den, milý strašidlo. My jsme přijeli vás požádat s kamerou o malý rozhovor. Jsme z Československé televize. Ale ne. To snad, abych se přímo zhmotnila. No to by bylo dobře. Já myslela, že jste z rozhlasu. Ne, my jsme právě z televize. Pozor! Ukážu se, bacha, abyste se mi nebáli. Ne, my se nebojíme, my v televizi se nebojíme. To bychom jináč po některých programech ani nesměli mezi lidi. Já. Kuk! Já. Tak co? Jak se ti líbím, živáčku? No, musím říct, pardon, vy máte vestavěný mikrofon zřejmě. Musím říct, že vypadáte skutečně tedy... No tak, na to, že mi za měsíc bude 611, vypadám pořád celkem příšerně. Jo, to jo, ano, to jo. Já bych měl první otázku. Naše diváky by zajímal váš původ. Zdali račte být bílá paní Rožmberská či Čachická. Ale co tě nemá, chlapče? Já jsem z Malé Strany. Ach, tedy ano. Bílá paní Malostranská. No. To je výborné. Slečna. Ach, bílá slečna Malostranská. Já jsem se ještě nevdala. Nevdala, ano. No tak za 611 se taky nemala. Oni mi tedy kdysi nabízeli, namlouvali, víte, jednoho rytíře. Ano. Ano, nějakýho Krištofa ze Špíny. Hm. Ano, ale on to byl rytíř bez hlavy. Ale. Ano, takže on mi neměl ani čím dát zásnubní polibek a on ani neměl čím říct ano. No jistě, že? Takže no. Bílá stará pana. To jsem neřekla. Jsem řekla, že byl bezhlavej. Ano, jistě. Ano. Tak jsem měla taky známost s jedním upírem. Taky nám to neklapalo. Ne. Já jsem na bílý a on byl jenom červený. No jo, no tak jistě. Jo, pak jsem se ještě zapletla s jedním vodníkem z Čertovky. No, tak. Co? Ten mi ale chudák utonul. Ale vodník, to je divný. No, on neutonul ve vodě. Jo, tak. On se dostal při povodní na magistrát a tam se utopil ve vyhláškách. Ale byl to sexy hastrman. Sexy. No. Tomu nekapala voda ze šosu jako těm vodníčkům od Lady, kde pak. Jemu ta voda přímo crčela ze šosu jako z fontány. My mu taky říkali sprayboy. To je velmi, ano, velmi historicky vtipné, bych ano, řekl. Ano. Já bych měl další dotaz. Prosím. Prosím vás, strašíte zde v tomto rajonu pouze toliko, anebo taky děláte zájezdy? Ne, já se ti přiznám, ochu, já už nestraším. Ale? Ne, já jsem to probila ve Strašnicích, v Hrdlořezích, na Proseku, já jsem se neprosadila. Ale co pak to? No tak,
ono toho nějak po Praze straší moc. Jo. Divoký skládky, nekrytý jímky, nenadálý no. objížďky, nečekaný díry, že... Ano, já bych se zeptal... Telefonní budky ano, bez oken, přeplněný popelnice. To stačí, já bych se zeptal takhle. Neskusila jste, dámo, třeba postrašit někoho zodpovědného? Jednou. Jednoho z Prahy jedna. Šel zřejmě ze schůze. Jak jste to poznala? Byla z ní cítit minerál. A já jsem... Já jsem na něj vybafla zpoza rohu a zkuhrám, jak dlouho tady bude ještě strašit tohle pitomý lešení. Jo. No. A co on na to? A on mi odpověděl, hleďte, soudružko bílá. No. Tyhle problémy přece nebudeme řešit na ulici. No jistě. Ostatně věřte mi, nevím, kde mi hlava stojí. No. A já jsem vykřikla, Krištofe, má první lásko. Vím, že jsem se spletla. Zase, samozřejmě, on hlavu měl. On o ní akorát nevěděl. Ale pak jsem se musela rychle zhmotnit, protože on mě chtěl nechat zjistit, že lítám po ulici v noční košili. No, ale hochu, no. To lešení je tam furt. Ano, já no. Ne, že bych vás chtěl nějak ovlivňovat, ale já si myslím, že by vám bylo lépe někde mimo Prahu. Třeba ve Staré Tvrzi, ne, tam se daleko no, líp. A co takhle u vás v televizi? Ale tam asi od ucha nestojíte. Ale jo, ale televizní diváci... Televizní diváci vám nějak nemají duchy v lásce. Aha. Televizní diváci jsou ano. Na duchy přímo alergičtí. A my v televizi, my si držíme za drahý peníze vlastní strašidlo. Vlastní? Ano. Říkáme mu Silvestr. Neznám. No, já nicméně vám děkuji za rozhovor. Náš čas, jak mi odborně říkáme, vypršel. Není za nic. Ale je za nic, je za nic. Přijď zase, ale no, nejsem. Ne? Ne. Tady už mě nenajdeš. Já to chci zkusit v Brně. Ale? Na té strojírenské výstavě, víš? Ano. Tak čau. Čau. To je ovšem velmi naivní zjevení. Ona to chce zkusit v Brně. Tam teprve nemá šanci, že, milí přátelé? Tam straší zahraniční konkurence.